Když Kajon odeřval Zyřinu smečku pryč ze země vyhnanců, přišla Zyra s novým plánem na ovládnutí říše lvů. Vychovala mě v přesvědčení, že je Simba náš nepřítel. Ale když jsem poznal jeho a Kiaru, pochopil jsem, že se plete. Zyra pak vedla útok na říši lvů sama. Kovu a já jsme ji chtěli zastavit, protože nemusíme bojovat. Jako lvy spolu máme být zajedno. Vitany a ostatní si uvědomili, že je to pravda, ale Zyra odmítla a to ji nakonec zničilo. Po jejím odchodu nás Simba přijal do smečky. A jednoho dne budou Kiara a Kovu královnou a králem říše lvů.